A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Dejdar. Můj milý kolega Martin Dejdar, herec, sportovec, organizátor, on je jako všetečnej takový. On je hyperaktivní vody jak živá. A já to vím, protože já, když tyhle lidi hyperaktivní jsou v mý blízkosti, tak na mě jde únava, já se cítím hned unavený. Oni mě odsávají energii, takže počítejte s tím, že za chvíli se přestanu bavit úplně. Co všechno děláš teďko? Teď momentálně. No, a řekni všechno, co děláš. Všechno, co dělám, dobře. Ano. Tak natáčím seriál. Staráme se o chod v Ypsilonce. Připravujeme charitativní zápasy s naším hokejem. Hokej, no to je... Hraju divadlo a na příští rok připravujeme nějaké další věci a do toho spoustu jiných, které už ani nevím. Pomáhám jednomu kamarádovi s takovým moc dobrým seriálem. No a pak máte nějaký, ty s Ozákem děláš ještě něco? Jo, a tohle no, to taky. To už to zapomínáš, to už všechno děláš. Ty to děláš tolik, že ne, já už to ani nepočítám. Že už si to ani nepamatuješ. Přesně všechno. Tak, máš pravdu. Ale a to, že si nevymyšlím, říkám, že je hyperaktivní, tak jak dlouho jsi lítal do Ameriky? 3, 4 roky? 4 roky, ano. Jako někdo do Benešova, tak Martin do Ameriky, no je to tak? Je to tak, ano. Na Floridu nebo kam? Na Floridu, ano. No, to by mě odvezli do Blázince. Fakt? No tak jak často tak lítal? Záleželo na tom, jak jsem měl čas, no. Čili tak mi dali tak jednou za měsíc, měsíc a půl. Jsi letěl tam? Jsem letěl na chvíli a zase zpátky. Zpátky. A zase na chvíli? Zase na chvíli a zase zpátky. Zpátky, ježišmarja. No, ale pak s tím hokejem, tak to je tvoje vášeň, že jo? To je vášeň už 20 let. My vlastně díky seriálu Poslední sezona, kde byl v hlavní roli tým, tak my jsme potom se s klukama domluvili, že ten tým bychom si půjčili a dělali bychom s ním vlastně, když se začal vysílat ten seriál, charitativní exibice, no a už je to 20 let. Pak si pamatuju, bruslil tu pohádku přece, to se... Jo, Mrazík, no, ale já jsem nebruslil. Ne? Ne, my jsme byli rozděleni na bruslaře a suchozemce. Jo. A já jsem teda patřil mezi suchozemce. Jo, to jsem seděl, bude ty jinak s velkou vášní brusle. To jo, ale samozřejmě těm profíkům bych se přece jenom nevyrovnal. No a teď jsem koukal, že hraješ v Národním. Ano, to se mi splnil takový sen ve Stavovském divadle. Hm. Ve Stavovském divadle v úžasném představení Bílá voda. Bílá voda, jo, to je podle té knížky. Ano, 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 Kateřiny Tučkové. Tak ty jsi v Ypsilonce asi 50 let, ne? Ano, plus minus, ano, je to tak. Ale tak to je docela zajímavý, i rajcovný něčím, ne? Si zkusit napojet proti Ypsilonce Národní divadlo opravdu úplnej protipol. Naprosto. Jako i prostorově. Se vším všudy. No. Z druhého suterénu vlastně do prvního patra. No. Mě to fascinuje, já se ti musím přiznat, že já, když jsem hostoval v Karlíně, v Karlínském divadle. Jo, to je pravda. Před 20 lety zpívání v dešti, tak mě všichni jako strašili, jak přijdu na to jeviště. A že to je velký. Budu z toho obrovský a největší v Evropě a prostě ta ratejna před tebou. Mě to fascinuje. A já teda se ti přiznám, já jsem tam nejradši sám. Jako v tom velkém na tom divadle. No, na tom jevišti. Ne v divadle, tam jsou lidi, takhle je to hezký. Já jsem právě chtěl říct, že to by byla už nějaká porucha, kdybys tam chtěl být úplně si... ne, to ne, ale na tom jevišti, mě to, no, tak to, jo, jako to mě no, to baví je, tak ona to má určitou dominanci magii, a magii no. A tak dále. A to je jako pěkný vlastně si takhle zahrát v Národním divadle z Ypsilonky, to je osvěžení. Je to krásný. Docela herecky dobrý. Moc velký zážitek. No, ale a pak ty jsi měl vždycky přesně obrácený roupy než já, že já jsem vždycky chtěl, aby za mě hrál kaskadéry ty civilní kusy, ale jak vždycky herci říkali, já nechci kaskadéra, všechno dělám sám, tak mě by nevadilo, kdyby to kaskadéry za mě odehrali dialogy jenom a já bych si vybral, který části budu hrát já. Ale ty jsi tohle dělal, nebo ty jsi byl tenhle ten herec, co chtěl, vím, že v tom, ve zdivočilý zemi, nebo v čem tam sjel na vlaku, nebo co? Tam jsem běhal po jedoucím vlaku, ano. No teď se také zabili nějaký kuci na vlaku, že osemče. Jo, ale to byli blbci. No, ale ty jsi to tam dělal, že jsi běžel nahoře po těch vagónech, nebo co? A Bočan do dneška říká, že když to vidí, že to svírá hlavu, že to dovolil. No, oni se dost jako o tom bavili, že samozřejmě je to riziko, kdyby náhodou se něco šustlo.
tak je ohrožený natáčení. No, tak když se zabiješ na vlaku, tak je po natáčení. Tak je po natáčení, to je pravda. Takže mohl být konec. No. Ale jako dovolili to, tak jsem za to rád. Byl to zážitek, byl to hrajíc hrozný. No rajc to je, no tak když se to baví, tak je to rajc. No a ty máš syna jednoho? Ano, jednoho. Jednoho syna, jednu paní? Jednu paní a jednu dceru. A jednu dceru. Mám takový spořádaný klidný život. Jo, v podstatě už dlouho. A jak je to možné, nebo co se stalo? Nebo... Možná je to tím, že jsem málo doma. No to je možný. To je ta alternativa. To jsou tyhle ty, co pořád někde lítají, tak ta žena ho tak jenom zahlídá. No. Má to pořád takový romantický příběh. Ano, ano. Ježíš Mary, já tě ráda vidím. Ale to jsem se chtěl zeptat. Zase některé ženy to dráží, když ten chlap furt je pryč. Ne, tak vzhledem k tomu, že moje žena je na to zvyklá vlastně od začátku. Jo. Že už tak nějak jako věděla. Je vstřícná k tomu. Je vstřícná k tomu, věděla, do čeho jde. Jo. Tak jako my tohleto nemáme s tím problém. No tak je to štěstí tvoje trošku. No, velký štěstí, ano. Že jo. To jako bez protože, no, ono, když to tak popíšeš, co všechno děláš, tak to doma moc nenabudeš. Ne, moc ne. A tak jako samozřejmě, že také diskutujeme o tom, že je spousta věcí, které bych nemusel dělat. Jo. Já jí to slíbím. Ale pak to nedodržím. Jo. Většinou, no. Já mám nějaký nutkání. Já jsem mám tenhle pocit, že máš nutkání. Mám nutkání. Jo. A ty jako nevydržíš, tak je třeba ležet v klidu, jedno? Ale jako docela už jo, taky. Učíš se to, jo? Učí se mi a začalo se mi to líbit, člověče. No. A z toho mám trošku strach. Teď je novej trend, jsem koukal, že lidi chodí, teda začíná to v Británii kde, v pyžamu. Doma, nebo ven? Ne, ven. Ven. No, doma chodí hodně lidí v pyžamu, ale ven. Oni teda si kupujou pěkný pyžama. Mm. Takový, jako že to vypadá jako šatičky, ale je to pyžamo. To já bych musel na tomhle zamakat, to co mám já. To je Halloween vlastně. Ale já to mám rád. Já mám takový jako pyžamo, který už něco pamatuje. V nemocích se mnou bylo a tak. Ale tak... Někdy si to užiju, že se ani neoblíknu, to nemáš? Člověče, no... Ne, málo. Ne. Málo? Ty hned ráno vletíš do toho a... No v podstatě jo. A kam jdeš ráno, nebo co děláš? Jako ty vstaneš, nasnídáš se a vyběneš? Ne, nesnídám. To by... Jo, to zdržuje. Jo, se nezdržoval. No, to zdržuje. Ježiš. Snídaně zdržuje. Takže já vlastně budík píp ideálně na první pípnutí. A ty si dáváš budík? Ano. To je prokázaný, jak je to škodlivý. No, to je to tělo ale, se lekne. Sám od sebe v pět nevstanu. No, v pět nesmíš vstávat. A víš, že to mě nenapadlo? Ne. Aha. Protože v noci se pinká. To nemůžeš, musíš vstávat až ráno a máš počkat, až tě paprsky probudí. Když máš zatažíno, tak tě neprobudí. No, ale... Teďko tak, když vstaneš pět ráno, něco máš, seš tam včas, teď máš nějakou aktivitu, pak další a pak další, a pak si jdeš večer lehnout, tak si jdeš lehnout v kolik? Kolem tak půlnoci. Kolem půlnoci. A jak prožiješ ten večer doma? No, to já prožívám jinde. Jo, ty seš jinde? No. V divadle nebo tak? No, v divadle takže nebo někde. Takže přijdeš, přijdu. Jdeš si lehnout ve 12 a na pátou si dáš tak, zase budík. No. No to spíš 5 hodin. Co to na tohle říká tvoje paní? To je taky úmorný pro ní, ne? Když seš pak doma, když seš doma, tak seš taky takhle aktivní? No, jako když jsem doma, tak jako... Jo, ty se nemůžeš vůbec vzpomenout, když byl doma. Já vzpomínám, co jsem naposledy dělal doma. Jo, ale paní o tom neví, že jo? Tam mě přes den nevidí. No tak ale, ta moje paní by byla zoufala. Kdybys byl jako takovýhle... No kdyby mě, tak ona mě má proto, aby si mě prohlížela, ne? No tak u tebe se má na co koukat. No. To vidíš to, jako. Ale žena si může bere, aby ho viděla, měla, že jo? Si ho čochnila, mazlila. Zvláštně, že když já přijdu domů, tak ta žena většinou odchází potom, no. Jo takhle, tak ty to máš možná rozesraný a nevíš o tom. Když přijdeš, tak ona odchází. No tak jako někdy to taky má svoje koníčky, že jo? A ty to říkáš takhle, že má koníčky, a třeba má jenom jednoho koně, hele. No. Podle toho, co říká, tak jich má víc.
Jo, takhle, podle toho, co chodí. Říká. Naší tí, hola, a co si ušila v poslední době? Začíná teprve. Začíná, jo. Třetím rokem, ne? Třetím rokem navlíkání? Jo, jo. Prosím tě, tak to je hezký, jak jsi klidnej. Jsi takový důvěřivej. Ano. Jo. Za důvěru jakost. No, ty jsi důvěřivý. Jsem důvěřivý, ano, jsem. Jo. Pořád. Nebo ne, je to na tobě hezký, i když může to být bolavý, no. Ono těmhle lidem se pak stane, že o sobě vědí nejmíň. To je pravda, no, ano, no, to se stává. Stane. A jaký koníčky má paní ještě, kromě těch koníčků, co si vyjmenoval, jako je šití? Šití, chodí tančit. No jo. Dvakrát týdně. Ale. Šili ona dvakrát týdně tančí. Pondělí a středu. Mm-hmm. A v úterý šije. Ale dopoledne. Tančí ještě večer a dopoledne šije. No tak to máme už skoro celý týden zabité. A ještě tam je něco? Chodí se psem. Mm-hmm. Na procházky. Na procházky dlouhý. Dlouhý. Dlouhý, jo. Dlouhý dvě hodiny a tak. Pes potřebuje taky vyběhat. Ne, to je jasný. Takže vy jste taková dvojice, no, to je zajímavý, aha. No a teďko poslední, co přijde od tebe, Martine, teda kromě toho, že hraješ v tom divadle, tak co teď točíš? Já točím vlastně pořád seriál náš kriminální. Ty jsi si stěžoval, že se tam mění ty dialogy v rámci korektnosti, vy? To máš pravdu. To mě trošku vadí, no. To je strašná věc, že se jako hovoří slušně. Ano, hovoří se slušně a hovoří se vlastně jazykem, kterým nikdo nemluví. No. Jo. Takže vlastně místo, tady můžu říct to prdele. Tady to je jedinej pořad. Jo, jedinej. Takže když se něco ostrýho stane a člověk řekne, a to už nepovažuji ani za sprostý slovo, jako do prdele, tak my musíme říkat himbajs šuvix. Což u kriminalisty není úplně jako. To vypadá, že to je nějaký Němec, nebo co? No. Himbajs Šuvix, to je vrah. Himbajs Šuvix jsem nikdy ještě neslyšel. Šuvix? To neznáš? Himbajs Šuvix? Ne. To je nejsprostší slovo Marka Ebena. A to je. Ještě to Marek někdy korunuje Kruciš. Kruciš bych rozuměl, ale Himbajs Šuvix, to bude z němčiny, ne? Jo, určitě, my máme německou šéfproducentku. Ale Himbajs Šuvix, když řeknete v českém seriálu, tak se divák vytřeští, co se vám stalo. No, ale je to furt lepší než do prdele. Není. Není. Já si to myslím taky. Do prdele je daleko lepší. Ale. Tak na práci to pozoruješ, víš, že se ty dialogy tak jako podvolujou těmhle korektním nátlakům, korektním v uvozovkách. Ano, ano, v uvozovkách. Protože myslím, jsou nekorektní. Upravovat řeč, aby byla čistá, hezká. A mě to hrozně připomíná starý časy, to se taky tak opravovalo. Přesně tak, že vždycky se takhle nějakým způsobem upravovalo něco. Ano, aby se hovořilo. Aby se hovořilo nějak a nikdy to k ničemu dobrýmu nevedlo. A myslím si, že teď je to samé. No. A je to samozřejmě i s narážkama, nebo prostě s legrací, s humorem. Je to vlastně takový jako tak smutný. Jo. No co budeš dělat dneska, až přijdeš domů? No podle toho, v kolik skončíme. No jo. Tak domů se dostaneš v 10. Co je dneska? Je vlastně, jo. Úterý. Tak, úterý. No. Paní je doma, tak já půjdu dřív. No takhle, myslíš si, že je paní doma, ona třeba není. Ne, počkej, ne, ona šla s kamoškou na koncert vlastně. Jo, jo, máš pravdu, jo. Není doma. Je na Karlu Gotově. Znáš tu kámošku? Jo, jo, znám. Na Karlu Gotově. Jo. Šla na Karla Gota. Říkala. Do Outučka. Na Karla Gota? No. Se obávám, že Gott tam nebude dneska. Že tam budou sami dvě, no. No to je jako na podsta Karla Gota. Jo, takhle. Já myslel, že ti řekli, že jdou na Goťáka. To bych asi nesežral. Ne? Tak bych byl zase ne. Martin Dejdar. Martine. Děkuji.
Děkuji.